Co děláš, kamu? Ještě to udělej. Jako to ti dělá dobře? Kamu, to zkus to. Jsi lehce, jenom ukazováčka, jenom tak jako lehce. A po té bradavce přímo, po tom čudlíku. No, jak to lehce. Je to dobré, jak jsi, že? Je to dobré. Je ti skoro čtvrt století, dneska si už podruhé barvíš vlasy na růžovo a žereš tu jenom v trenkách přesní dávku na vole skoro večeří. A co to znamená? Nikdo nežije takový život jako ty. Jako teď nevím, a jestli si to máš vzít jako kompliment nebo jako urážku. Takže je čtvrtek, nějakých 2.07, ne nějakých, ale přesně. No máme dneska den odjezdu z Chorvatska domů a máme budík na 8, ale jelikož už jsou dvě, tak jsme si řekli, že možná už ani nepůjdeme spát. Ráno vstáváme v 8 kvůli tomu, že chceme jít ještě na pláž, protože jsme tady asi 7 dnů a na pláži jsme byli tak jednou, protože jsme furt chlastali. Bracha se rozhodl, že půjde do moře. Ale nějak se tady zasekl na kraji. To bude studená? Ne. Co děláš? Jdeš do té vody nebo co? Proč bych jako nešel? Tak běž? Běž, tak dělej. My jsme prostě celou noc jsme prochlastali, protože tady to je jinak než v Česku, tady jako party normálně jsou povolené klidně do 6 do rána a je úplně jedno, kolik tam je lidí, a taky se nemusí nikde nosit roušky. To je zajímavé, že se tu nenosí roušky, to moc lidí neví. My víme, že kdybychom šli spát, tak to dopadne tak, že to prostě zaspíme úplně totálně. Jsme se rozhodli, že vůbec nepůjdeme spát a pak se vyspíme cestou v autě do Ostravy, kde pojedeme asi 12 hodin. Lukáš mě tam nechce pustit za volant, nevím, z čeho má strach, jako. Už máme 4.26, je to horší a horší každou sekundou, přichází větší a větší krize. Ale je to úplně v klidu, jestli náhodou neusnem během 2 minut. Máme 5.48, zkoukli jsme už 2 filmy a za chvilku nám zvoní budík. Pořád žijem, my nespíme. Pustím si gimpl a za 2 hodiny vstáváme. Kurva, bracha, zaspali jsme, kurva. Jsme na cestě z Chorvatska domů do Ostravy. Ukázat všem moje růžové vlasy. Ježišmarja. Nevypadaly ti vlasy? Já nevím. Ježišmarja. Mávinko má. Dobré vlasy, ne? Jo. Ale měl jsi znechat boky takové, jaké má. Co říkáš na moje vlasy? Ty pičon. Ježiš. Ty mám dobré vlasy, ne? Dobré vlasy. Ty vola. Pane, co mám vlasy? Ty vola. Kdyby jsi byl Cristiano Ronaldo, vole! Tak už to máme za sebou. Dobře si ho to? Jako možná, ale se tam uškrtí na to. Víš, je mrtvý. Je snad není mrtvý, počkej. Je. Dobré. Kamu, vstavej, hej, ty se udusíš na tom. Počkej, dobré. Nech tak. Ty jsi spal celou dobu. Dobrou chuť. Chlapci, stavejte, jsme mladí, chlasty, ty taky. Petro, chlastej, napíš se, nebo začne maják. Na pípe. Prando? Co je? Na pípe. Nejoblíbenější alkohol? Jo, tak jako to je takové dost diskutabilní, protože... Všechny máš. Protože... no ale tak jako nech mě, abych je vyjmenoval, jo? To je totiž moje oblíbené téma. Na tohle bych dokázal mluvit hodiny. Rum, vodka, gin, whisky, tequila. Co ještě zachlast? Víno, pivo. Já jsem tady byl na pláži a my jsme byli na pláži, jsme tam leželi, já jsem se šel vychcat a cestou zpátky jsem tam viděl bar nějaký, tak já říkám, vezmu pivo a vezmu jedno pro Lukáše, ne, vezmu 2 pivka, tak jsem kámoš, vezmu 2 pivka. Já tam přijdu, říkám, 2 pivka, ty mám rád, u nás nestojí moc a on řekne, 50 kuna, to já prostě jsem řekl, jo, okej. Vytahuji z peněženky, dávám mu těch 50 kuna a najednou mi dojde, že to je krát 3,6 nebo kolik, takže to je 180 korun. A pak mi došlo do píči, já jsem zaplatil 180 korun za 2 Heinekeny.
jsem si mohl, vole, koupit celou bednu, vole, místo tady těch dvou. No a já tak hrdě jdu s tím pivem k Lukášovi a on ho ani nevypil. On si toho vůbec nevážil. Tak jdeme mu něco provést. Pak by nás neodvezl domů, to nám za to nestojí. Až v Ostravě mu můžeme něco provést. Asi jo. Yeah.